Hello there, tady Hersor z Americe. Vítejte u dalšího Open TTD. A vítejte opět vašich krásných Pardubicích, kde se nám vyflaklo naše podělané letadlo. Výhoda je, že já se můžu takhle koupit znovu. Já pošlu. Kolik stáhl lidí? Jo, vlastně jenom dva piloti tam byli, ale on si vydělal 2,5 milionu. Kdy jsem je sakrovaný, pane pane? Asi v 60. Hele, už letí. Yes. Minus 61 tisíc. No, no neříkej, přišel jsem ho vydělat. Tak, letadlo dáme sem nahoru. Ten bude v Praze pomalu. Jo, už je. Tak to pomalíme. Uf. Už jsem čekal, že exploduje. Proč letě do Prahy? By the way. Kolik je v Praze? Už máme zas 2000 lidí. Kolik je na letiště lidí? 200, OK. Hele, už letí narození. A je plnej? Je plnej! 4 balíky pošty máš dokonce sebou ještě. Na to bychom se mohli taky za chvilku vrhnout. Pošta je Del Praha, dobrý výdělek. Hele, už je tady. Ty jo, to si děláš prdel. Ne, tohle letadlo kupovat nebudu, já už se na to vyseru. Pitchy fix. Ach jo. Si musím půjčit, protože jsme v malých penězích teďka díky tomu. Skvělý, to je úžasný, to se mi sakra líbí. Díky tomu musím koupit víc autobusů. Aha, tady nákladu. To je náhodno, že se nám vyflakalo to letadlo. Protože to... Tak pošťák, jeden narození. Kde to má vyložit? Tam jde. No, teďka jde do Prahy. Já pak začnu dělat tu věc, že začnu spojovat vesničky. A nevím, já mě zajímá kolik... Ty jo, ty poštěme. Pokud budeš efektivní. Vrtulník. Tak, dva pošťáky. Kolik vyjde vrtulník? Mám 260. Nový letadlo to znamená. Ne. A velký. Jo! Bude upgrade. Tak, konečně. Poslední v Pardubicích, protože nechcem žádný smrťáky. To je možná...
možná ten důvod. $721,000. Za chvilku máme. Tak, máme. Já se začnu starat o něco v Paruzi, protože tam mě začínají... Mají rádi, je slabý, no. Mhm. Už je další. To teďka nebudu hrát v tom zrychlený, protože potřebuji stavět. Ale potřebuji se soustředit na savuny, na finance. Nová vozidla, autobus. Pojedu do Pardubic, pak letiště. Bez zastavy. A to ti seru, je do Pardubic plně naložit. A tady to hned vyložíš. Pojedete. Nepojedete dva. Dobře, pojedeš sám zatím. Tak se ukaž. Jak jste pak dobyče asi dobrý. Ty vole, tady je lidi už. Hezký. A já si pak koupím nový autobus, jakože čistě nový, a uděláme obrovskou dlouhou cestu. Pardubice. A uděláme... Vlak, wow, to mě jde tak zajímá. Teďka. Prdele. Tak. Pardubice. Plně naložíš. Operaci si to vyložíš. Pojedete dva. Hele, tady jsou hradečáci, už jedou. A pojedou po silnici 37, no shit. OK, to je ta z... No, Minecraft se jezdí do Hradce, Pardubic. To je hodná ta společnost, 4,5 milionu. Pade... 52, tá, co se vydělali, kluci? To by možná mohlo znamenat, že se rozšíříme linku Hradec Pardubice. A oni potom jdou po 36. No shit. Přes zemice. OK, tak to se tam nejezdí. Ota. 201 tisíc, prosím, někde se tam vidějte. Tak, tři autobusy. Nový Hradecký Express, tak. V těch Pardubicích se to rozjíždí. A to jsem si říkal, jak mě nesnaší. Prodloužíme zastávku, ten barák ničit nebudu, ale zastávku prodloužíme až sem a můžeme ještě až sem, tyba. OK, to je dobrý. Jak mě Pardubice máte rádi? 12 000 obyvatel, OK, dobrý, OK, zlepšuje se to. Tak, vrátíme, jsme zase mimo dluh. Kolik mám dohromady autobusu už? 30 a jeden vlak. Jeden vlak. Ježišmarja, chudák vlak, on vlastně čeká. Milion plus za tenhle rok. Já už musím dodělat tu cestu do toho Berouna. Což znamená, že uděláme tohle. Ten vlak bude nakládat strašně dlouhou dobu, ale zase hrozně vydělá na sebe. Jinak přemýšlel jsem nad intervalem těch
vyjde, jak budou dlouhý. Jako já bych to měl nejlepší. Hele, toho spok udělám. Přemýšlel jsem nad intervalem videí, jak budou dlouhý, aby vás to nenudilo. Ale mě bych já to krásně stihla natáčet rychle, vydávat, takže přemýšlím nad tím, že ty videa, já budu mít těch půl hodiny, jako ta první, jako ta první epizoda. Ale budu mít jenom třeba 15, max 20 minut. Tak, super. A ty už budeš moct s tím panem vyrazit. Ještě pár dní, chudák. Za 100 000, tyjo. Ew, půl milionu. Takhle se tam jde lidi. Jste dobrý. Zakop máme vydělaný. Čekaj, mi napadá o kusu do hradce. Tak, máme ho. Takže letiště Praha Ruzině a Beroun. Berouně to vyložíš v Praze. To naloží zase. Ty vole, to bylo rychlý. Ty jo, ten jede. Tak teďka vlak si tady uložím místo letadla, když žádný letadlo nemám. Hele, že Berouně, to byl fofr. 80, 70, 60. Pak rovnou zajdeš do depa v Berouně. 100 000 jsi viděl, dobře. Tím pádem uděláme jeden upgrade a takže tam přidáme nový osobní vagóny a poštovní vagóny. Budeš pomalejší, ale za to, co potáhneš víc věcí. Tak, skvělý. 112 km za hodinu, což je tvoje maximál. Jo. Pojď, vždycky stovku. Krása. 40, 38, 30, OK, to je dobrý. Za tam to bylo 100 000, tohle by mohlo být tak 190. 190, mohl max 200. Pojď. Tak kolik? 230, nice. To znamená, že to on si na sebe vydělá za nějakou chudobu. Ale mám zase 1 600 000, kdybych koupil letadlo. Koupím to nejlepší, co teďka je. A tohle mi vydrží dlouho, ty jsou skvělý. Vyraž soudruhu. To znamená, že vlak můžeme odškrtnout, protože ten víme, kolik vydělává. Čekáme na autobusy, než dorazí. Hele, už jedu. Tady je jeden drahu. 14%. Jejt aerospace IAC 11. 1 350 000. Jo, to je to. To je katastrofa na křídlech. Ale co ti? Ty vole, takový pěkně rychlý. Skoro 1000 letíš, ty jsi slušnej. Nový letadlo v dispozici Darwin 100. Mám 63. Okay. Prosím, ať se nestane to, co myslím. Protože to by byla pičovina. Dělej, prosím, sedej. Co to děláš? A pojď, viděl, aspoň. Já jsem to slyšel. Tak pojď, aspoň ten míč. A už tady ale letadlo dávno bylo. Aha, milion 250. Nice. Takže rovnou koupím tvýho kamaráda.
Tak, maximální rychlost, letí jenom dvě a už se letí za sebou krásně. Letiště mám pro tři, takže on se chvilku si vydělá na zás na sebe. Hele, máme na další. Ten vlak jsem udělal skvělou věc. Milion a půl potřebuju, že jo? Yeah. Dělej jste. Tak, mám třetí. Tebe nakolonuju, protože vás je málo. Seš letišťák, že jo? Seš. Jo. Mám 20 tisíc, to bylo nic na chvilku. A už letí, bude milion. Až přistane, nakoupíme let. Nakoupíme autobusy a nemálo. Aspoň 6 bych jich rád koupil. A už je tam, bum. Super, jsme v minusu, fuck. V tom nebyl příjemný. Těch autobusů do toho letiště. Trr. Jeden. Dva. Jde zbytek. A on už je zase tady. A už jsou tady. Paráda. Teďka odletěli oba. Jeden už půjde na přistání, takže je další milion. Potom přistane druhý, to je další milion. Ty problémy. Těch 15 minut, to bylo strašně rychle, ale těch 17 minut, to 17.50 minut videa. Ale možná rovnou udělám další epizodu. Tvoje 2 miliony v plusu za tenhle rok, jiná hra. Letiště máme prázdný, protože se čeká na letadla. Už by měli jsou tady. Ty. Paráda. A jsme na tom. 15 milionů. No, fajn, tak já si udělám rovnou. Ve své domovině. Spojíme tady docela dost důležitý tři města, který mají mezi sebou dobrý cesty v reálu. Já mám 4 miliony, co měl teda. Hele, už jedou. Tak, teďka pojedu do Bělohradu. Tam zabočej. Hezky.
Tak, už to víš, je. Dobrý, tak to mám další výdělek. 8,5 milionu máme. Mohli bychom investovat do něčeho. Založit město. Malé. To jsem přesně chtěl udělat, dát Windows. Tak jo. Založíme město. Ona záleží, kolik to stojí. Tady bych ho založil. Někde, kde je placka, ne u Prahy. Řič. Tady. Ne, ne, ne. Dám, to mi se kašlo teďka. To bude strát strašně peněz. Nějaký nový zábavný věci, ještě není Concord, mňau. Maximální rychlosti. Darwin stovka je nejrychlejší 900... Aha, všechno teďka lítá 952. Fuck you. No to mezi... mezi kontinentální to až bude mít. To je takhle velký letiště. Autobus, dobej. V 80 za hodin, 35 cestujících, OK. Máš rovnou novou linku, prava z Praha severozápad a všechny jdu tu za zastávku, tady. Já dobrý, já jsem si. A jen jsem si uložil ty. Budem si hledat, za kdy přijedou. Já 20 tisíc si vydělávej, to je dobrý. Tak jo, máme tady rok 1966. 26. listopadu a já děkuju, že jste sledovali další epizodu z OpenTTry a děkuju, že vás tahle série baví a my se uvidíme.